Takže čau, vítejte na kanále EnsCzech. Rok 2023 měl pro mě mnohá mravenčí překvapení, o které bych se s vámi rád podělil. Podíváme se na druhy mravenců, které jsem viděl poprvé v životě, a na druhy, které jsem dlouho hledal. Troufnu si říct, že běžný chovatel spoustu z těchto druhů mravenců nikdy v české či slovenské přírodě nepotkal. Řekneme si, kde se vyskytují, jak je najít a vše, co vás o nich zajímá. Co byste řekli, že je tohle za druh mravence? Nějaký Lasius? Vedle jak ta jedle, dokonce ocelou podčeleť. Je to tapinoma a patří mezi pár zástupců podčeleti Dolichoderinae, žijících u nás v Česku i na Slovensku. Žijí tu naštěstí jen dva druhy, ale i tak je jejich určování obtížné. A to je musíte napřed rozeznat od všudy přítomných černých Lasius. Jak na to? Dělnice tvarem těla připomínají sice Lasius, ale jsou spíše protáhlé a hlavně na těle nemají žádné vysoké stojící chlupy jako Lasius. Znakem všech dolichoderinů je malá stopka a přední část zadečku ji může z horního pohledu často zakrývat. U některých druhů je tak malá, že si ji vůbec ani nevšimnete a už vůbec, když je mravenec živý a běhá. Lasius a ostatní spočeledi formicinae mají stopku krásně viditelnou a také pouze s jedním článkem. Co ale uvidíte vždy a na fotce lehce rozeznáte, je pozice očí. Tapinoma má oči skoro celé pod polovinou, Lasius zase nad polovinou hlavy. Akorát pozor, je to bez kusadel. Nápadná je ale také rychlost běhání. Někdy to vypadá, že je video zrychlené, ale opravdu se pohybují strašně rychle, bez dlouhého zastavování. Možná proto, že si jich nikdo moc nevšímá a nejsou všude, je to s jejich pozorováními na iNaturalistu tak bídné. V Česku je záznamu 7, z toho 4 jsou moje a na Slovensku není prakticky ani jeden. ČR máme nálezovou databázi ochrany přírody EndoP a na Slovensku je biomonitoring.sk. Chtěl bych vás proto pozvat na iNaturalist. Je to skvělá věc pro všechny zajímající se o přírodu a přidáváním pozorování nepomáháte jen dalším naturalistům, ale i vědcům. O určování se starají jak amatéři, tak odborníci. Protože není nálezů z některých skupin moc, často se stane, že budete prvními ve vaší zemi na iNatu, kdo nějaký druh zaznamenal. A to přece každý rád být v něčem první, že jo? Až nás bude naturalistů spousta, můžeme uspořádat i soutěž, třeba kdo za rok najde nejvíc druhů mravenců. Tak jak se do toho pustíte, snažte se přidávat alespoň 4 fotky. Fotku hlavy nebo ze předu, fotku se zhora, fotku z boku a nejlepší jsou ti, kteří přidávají i fotku okolí a když jsou to mravenci, tak i fotku hnízda nebo vstupu do něj. Těmito 4 nebo 5 fotkami dostanete mnohem přesnější výsledky a je úplně jedno, jestli je fotka jen z mobilu. Vyskytují se tu dva druhy. Mravenec vonavý, Tapinoma eraticum a mravenec subboreální, Tapinoma subboreale. V hnízdě najdete více královen a dělnice se pohybují od 2 do 4,5 mm. Já jsem v přírodě našel hnízda jen s velkými nebo jen s malými dělnicemi, i když byly kolonie podobně velké. Jak název napovídá, mají zajímavý pach. Oba druhy jsou převážně v českém a panonském termofitiku a preferují suchá a teplá otevřená stanoviště, to znamená bez stromu. Tapinoma subboreale je chladnovilnější a naleznete ji i ve vyšších polohách na loukách a pastvinách. Velkou šanci tak máte zase v lomech, ale stepy a lesostepy jsou nejlepší. V létě si nahřívají potomstvo pod kameny nebo dřevem. A jak je od sebe rozpoznat? Jde to stuha a bez dobré fotky zaměřenou na kusadla to nepůjde. Oba druhy mají uprostřed klipeu zářez. Tapinoma eraticum ho má velký a subboreale zase malý. Tam, kde je spousta kamenů, často narazíte i na mravence domácího Lasius emarginatus, nebo i na mravence odlišného Lasius alienus,
nebo také Plasius paralienus. Ti dva poslední jsou ale další tmavohnědí mravenci a běžnému chovateli bude stačit, že je to Lasius. No jo, nemůžete tvrdit s jistotou, že každý hnědočerný Lasius je mravenec obecný. Jedna věc je ale jasná. Kameny vždy vracíme po odklopení na své místo. Náš Discord server se nyní jmenuje formikaristika.cz.sk a probíhají na něm velké změny, aby byl přehlednější a mohli jste si upravovat přístup do kanálu podle sebe. V novém kanále rady, tipy, odpovědi najdete odpovědi na časté chovatelské dotazy. Do kanálu recenze můžete přidávat své pochvaly a stížnosti na různé prodejce nebo i jednotlivé produkty a srovnat své zkušenosti s ostatními. Další kanály odemknete, když půjdete úplně nahoru a kliknete na kanály a role a tam si vyberete, co vás zajímá. Nezapomeňte dodržovat našich pár jednoduchých pravidel. Moc doufám, že teď máte i vy chuť objevovat krásy přírody a občas i něco zaznamenáte. Dejte mi vědět do komentářů, jestli se vám takovýto typ videa líbil, nebo jestli raději sledujete updaty na různé kolonie. Chtěl bych dělat videa, co baví vás i mě, protože teď docela experimentuju s formou videí a jejich obsahem. Tak díky moc a čau.